Ahoj, tady Kuba z Computexu podruhé, právě se díváte na Asus ThinkPad S. ThinkPad určitě si pamatujete z některých ze starších čísel počítačů, i kluci na mobilmány se jim zabývali, ta koncepce zůstala v podstatě stejná, takhle zezadu vysunete pětipalcový telefon, který vám trošku zhubnul proti té minulé generaci. Telefon má pětipalcový IPS display, rozlišení Full HD a opět používá Android 4.4 ve spolupráci se Zen UI, což je nová nástavba Asusu a budeme se s ní setkávat na všech nových zařízeních. Když telefon takhle zastrčím do tabletu, tablet se velmi rychle oživí a já můžu pracovat na tom velkém displeji. A i tady Asus použil svůj Zen UI. Tablet má rozlišení 1980 na 1200 pixelů a o chod celého zařízení se stará Qualcomm 801 s taktem 2,3 GHz. Vnitřní paměť toho telefonu je 16 GB a operační 2 GB. Což jsou poměrně dobré hodnoty. Jediné, co nás může mrzet, je pravděpodobně to, že se tenhle kousek nedostane na český trh, což je možná škoda, ale není všem dům konec, možná se to všechno ještě změní. Tak zatím.